Myslivče, nevím, kde tě najdu. A nevím vůbec nic. Ale to vůbec nevadí. Co se to děje? Co to je, sakra? Co se to děje? Co se to děje? Pryč! Utíkej! Co to sakra mělo být? Já nemám žádný bloky. Šmarja. Oni tam všichni nalezli. Z mýho ostrova. A čekali tam na mě, až já tam vlezu, nebo co? Co to má být zase? No. Fuj, tady byl. Jak se to zahazuje? Takhle. Asi to zahodím do cesty, kudy stejně půjdu. Uf, uf, uf. To byla teda zrada. Tam asi nedostřelím. No to bylo teda uvítání, tohleto. To jsem teda nečekal. Takhle jsem to chtěl udělat. Tohle si musím připravit. Pojď sem, ty kostlivče. Tak. Všichni se radši zmizeli, jo, teďka už. Jo. Uf, uf, uf. Fuj, tady byl. No, pěkný uvítání teda. Opravdu, že jo. Jdu vůbec dobře. Snad jo. Uvidím, co najdu. No a samozřejmě jsem to sebral, no tak nic, no. Když se tady... Trošku to tady takhle skopnu za jízdy. Jo, tady jsem potom nemohl najít tu cestu zpátky, protože jsem si to tady sice takhle hezky označil nad bednou, ale ty bedny jsou všude. Já si to musím označit nějaký třiš, takhle. Mňau. Jo. Ještě to udělám takhle. Tak. Takže teďka můžu vesele zase začít bloudit. Proč to tady není osvětlený? Teď jsem si to nějak označoval. Ty slepý chodby. Tak tady jsem byl. Aha, takže proto to není. A označoval jsem to, už vím jak, mám dojem, že takhle ke straně dolů jsem dal pochodeň. To znamená takhle. To znamená, že se tam nemá jít. Neděs mě. Až tady budu bloudit. Tak já si to takhle radši rozseknu. Abych viděl skrz. Mám chodit nahoru nebo? No někam jít musím. Koňový brnění. Sice hezký, ale...
potřebuji takový ty hnusný koslivce. Aspoň si to myslím teda, že z nich padají ty hlavy. Tohle nikam nevede, že jo, takový balkon do zdi. Tudy, co to tady má být jako tohleto. Takže můžu jít zpátky a pokračovat sem. Sakra, tady je to osvětlený. Bambusy. Počkat, levo značený, tam nemám chodit. Sem. Tudy jsem přišel, takže já to vemu systematicky sem. Jak to, že to není označený? Tak. Takže pak to vemu sem. Tady to označení je. To je kolem dokola. Ale já to tady takhle upravím. Jinak tady ty cesty dokola vůbec nemám rád. Tady akorát matou. Tak. To jsem se zbavil. Tady to už cesta dokola není. Taky není cesta dokola. Takže. Tudy jsem přišel, tady takhle jak se symetrizuju. No. Takže chtěl jsem jít doleva. Tady ne. Tady ne. Ale nechci jít nahoru. No, ale jak tak koukám, tak asi budu muset. To obejdu. Aha, takže jsem to nemusím vůbec obcházet. Dobře, no tak jdu nahoru. Tady by mohly bejt. Už jsem z toho dostal hlad. Kam pak to asi vede? Nikam. Tady možná někde vylezu za tím portálem, ne? Mám takový dojem, nebo nad ním. Ale to mě teďka vůbec nezajímá. Nebo mě to zajímá? Ne, nezajímá mě to. No dobrý, no, teď mi to cuklo, nevím, kde jsem. Mě zajímá jediná věc a tou je takový ten hnusný kostlivec. Já nemůžu běžet dolů. Můžu. Tak. Jenže on se taky bude objevovat jenom ve tmě. A tady je všude světlo. To asi není moc ideální. Tudy ne, tak to zkusím tudy. Tady jsou točáci. A tady je co? Půjdu dál. No, když tady je to osvícený. Tady asi nenajdu. Tak musel všechno odsvítit. Počkat, tohle je slepý, že jo? Tak já to odsvítím.
Co je tady? Vypadá, že nic není. Tady to taky odsvítím. Jsou taky točáci. Tady je nějaká cesta nahoru. Tak se tam juknu. Asi by to chtěl najít jinou pevnost. Východ. No, tak já půjdu najít jinou pevnost, protože tahle je už osvícená a vykradená. Jenže to má jednu takovou menší nevýhodu. Mě zajímalo, jestli tamhle v té jsem byl, jestli jsem tam nakonec doles. A tamhle ten výklanek, že by to bylo, jak jsem tam koukal. To je blbost, to bych nevylez zase tudy. No, nebo vlastně já jsem tam šel tudy, až jsem tam došel nebo nedošel. To je otázka. No, chtěl jsem se podívat na souřadnice, kde jsem. 40, no prostě k nule a výška 80. To budu muset prozkoumat, protože já mám takový dojem, že jsem se prokopal až někam jinam. Jo, já už vím. Protože... já jsem šel takhle zatím rovně a pak tamhle někam. A to nebylo určitě tamhle to. A ono je to spojený. Aha, takže to bylo ono. No nic, tak já půjdu jinam. Jo, moment. Tohle to mám získat z toho bělocha, mám takový dojem. Takže já půjdu směrem tudy. 20 minus 14, no. Necukat. A zajímavý je, že jsem přišel do slepý ulice. Ale zajímavější je, že jsem nikdy neviděl, že by někdo praštil tady do toho prasete. A já to asi taky zkoušet nebudu. Ale kdyby dávali dost zkušeností, bych tady mohl něco nalevelovat. Aha, cestička. No teda to, že je to diamantový krumpáč, tak teda nic moc. Co to je za cestu blbou? Lepší než koupat vojitou, no. No, stejně musím. No, hele, tohle dává taky zkušenosti, jo. A docela dost. Tak navál. No, oslňující světlo. Zajímalo, jestli se vůbec někdy někam dokopu tímhle způsobem. Doufám, že ne do lávy. Aha. Takže jsem se dokopal do nikam.
To nikam někam vede. Ještě si takhle tady osvítím, aby neřekli hele zkušenosti. A další. Z toho dělá bílá kostka. No, takže já se jdu ztratit. Ztratím se asi tamhle. Já chci někam ven. Puste mě. No, to je přesně ono. Vždycky mě někam zavedou. Tam začnu kopat a zase se dostanu na začátek, to víš, že jo. A to vám neskočím. Tohle to tady můžu klidně uhasit. Tohle bude slepý, že jo, samozřejmě. No jasně. Každá zkušenost se hodí 20. level, hele mese. Ne, nezalívej mě. Takže já jdu zpátky. Abych se zase vrátil do svýho. Do svýho toho. Směru. Tak. Kde je nějaká ta pevnost? Jdi pryč, nebo ti jednu prdnu. Nebudete mi sem, doufám, skákat. Všechno to vyžeru. Kudy jsem přišel? Sakra. Pomoc. Nenajdu. Takže odsaď jsem šel tudy, takže já půjdu dál. No, já chci okamžitě nějakou pevnost. Místo toho tady kopám nějaký křemeny. Když to nikam nevede. Tamhle nahoru musím někam. 22. level. Sakra, to je lepší než zabít příšery. No, skoro 24. No, co? To letí. Je furt něco kňouká, ale aby to na mě vybaflo, to ne. Žádná pořádná planina.
No, tu, no, tamhle ta. Ne, jeskyně. Ta pevnost nějaká. Už po mě co střílí. Já to tak nemyslel zase, doslova. Nemusel bych teďka umřít, když už mám tolik levelů zase. Se tam musím prokopat. Začnu tudy. A rozsvítím si tady. Doufám, že ho neklepnu. Vylez, nevylez. Když se takhle označím, že je tady vchod. No, to je jouda tohleto. Co když ho teď praštím? To bych teda fakticky nechtěl. By se na mě všichni vrhli. Ale znám. No. Tak, jedu dolů. Ne, tohle jsem chtěl, tady nevidím. Co teď? Kde musím leda spadnout. Není zrovna taková dobrá pozice tohle, někam padat. No, ale budu to muset zkusit. No, vlastně. Kostka se mi postavit povedla, ale vedle. No, takže někde jsem. Já, co to je? Točák. Nech mě. Nejsou to ty kostlivci? Já je viděl. Já se najím. Nech mě bejt. Já tě vůbec nechci vidět. Zábradlí nahoře. Tam se půjdu podívat, ale no jasně, sekerou těžko. Z toho svítím, by bylo vidět, že jsem tady byl. By bylo vidět stejně, podle té posazené kosky. On to nikam nevede. Aha, to je jenom most, tamhle to taky nikam nevede. No jo, tak to musím přes něj, sakra, sakra. Jen on zmizel. Tak to jo. Ne, nebudu tady svítit. Jenom takhle občas tady třeba, když už je světlo. Je to ten kostlivec? Není, to je pra... Ne, je to kostlivec nějaký. To bude on. Musím za ním. Kamžitě za ním. Co je tohleto tady? Takhle beztrestně tady vylívat lávu. Kde to jsme? Nezaléje mě to. Ježíš, já slyším točáky. A vůbec se mi to nelíbí. Co to má být? Zabiju. Dobrý, no. Vlastně, já mám dost času, hele. Mi chcete říct, že mi zase dochází místo na disku, nebo co? Zrovna teď bych
se divil. Vůbec není špatný. No tak ale to už ne, tohleto. Jako jestli tady v tom cuku potkám nějaký nepřátelé, tak to nepřežiju. Podívám se sem. No hele, asi se střelíme. Tak ne, takhle to nepůjde. Takhle teda ne.